Takže ahoj přátelé, ahoj Jirko, tak jsme tady přátelé s Jirkou Šulcem u jezera, krásný den, přejeme i vám a my tady krásný den prožíváme, tak můžeme pokračovat v různých duchovních a filozofických našich otázkách. Teďko mě zaujal nedávno výrok jazyk moudrých jest lékem, tak jestli bys třeba vysvětlil, v jakých souvislostech to vidíš, tenhle výrok. No, tenhle ten výrok je prakticky v biblickém přísloví od Šalamouna, jakože jo, a z mýho pohledu je prakticky schopný zahrnout sobě všecko, čím se zabývá lékařský obor psychoterapie, jako, čili léčba rozhovorem, jakože jo. No a já si myslím, že do toho se dá zahrnout prakticky úplně všecko, co může nějak lidem přispívat ke zdravému, moudrému životu. No tak nějak bych to řekl asi. A jazyk moudrých je lékem. To znamená, že když třeba si vezmeme výroky Ježíše, Laoce a podobně, tak jsou lékem nejenom pro jednotlivce, ale i pro celou společnost, dá se říct. Jo? Že vlastně ta moudrost taky znamená, že se všude vkládá empatie, pochopení, mír, svoboda, tolerance, zdravý rozum, správná míra, to všechno je lék pro jednotlivce i společnost. Takže jazyk moudrých je lékem. To je všechno, co bys k tomu chtěl říct, nebo bys ještě něco vymyslel, protože tam je to, tak to má tak ohromný jako nedozírný přesah tady to rčení, že vlastně, jo, ty bys i řekl třeba v rámci té psychoterapie třeba z jakého úhlu pohledu, že když, no, povídám. Protože když mluvíš, tak mě kolikrát napadne právě určitá myšlenka, ale než skončíš s tou řečí, tak to zase zapomenu. Jo, takže budu jako kratší. Rozumíš? Znám to. Ale napadl mi jeden praktický výrok indického učitele jógy svámího Maheshwara Nandy, je to popsaný v té tlusté knize Yoga v denním životě, že bychom měli mluvit takovým způsobem, jako by nám od úst padaly květy, jako rozumíš, jo? To trochu souvisí vůbec s tou Rogersovskou psychoterapií, kde jsou nejznámější prakticky ty tři principy, čili akceptace, empatie a autenticita. Kdybych to trochu rozvedl. Akceptace. Každého člověka, včetně sebe, brát takového, jaké je. Empatie. Snažit se každého člověka, včetně sebe, co nejhlouběji chápat. No a autenticita znamená být sám sebou, jakože jo. Protože tyhle ty tři principy, které když ten psychoterapeut dokáže aplikovat do rozhovoru s tím klientem nebo s tou skupinou, jakože jo, tak mají tendenci sami prakticky u většině těch klientů vytvářet normálně, no, že to začne rozvíjet nějaký jejich osobnost nebo podobně. Netýká se to ale samo sebou narkomanů nebo takhle, tam to zřejmě asi moc nefunguje, jako no. Čili tak nějak asi bych to rozvedl, jako no. A být sám sebou, co to vlastně znamená? Mít důvěru k vlastní osobnosti, mít důvěru k vlastnímu myšlení? No, znamená to prakticky normálně věřit sám sobě, to znamená věřit té naší nejhlubší prapodstatě, která je prapodstatou nás všech a všeho, čili konec konců sobě. A zase jsme u toho božského principu prazákladního, které je prapodstatou nás všech, jakože jo, no. Tak nějak bych to asi řekl. Ještě mi tam něco napadlo, teď jsem to spolknul, jako. Takže mít důvěru v sebe, jsem tě dobře pochopil, to vidíš i jako, to znamená vlastně mít důvěru i v Boha, jo, ve výsledku. No jistě, věřit sobě znamená věřit Bohu, protože věřit například indický Sri Ramana Maharishi mluví o Bohu jako o našem skutečném já, jako, jo. Ta nejhlubší prapodstata nás všech, že je naše skutečný pravý já, jako, že jo.
Čili to je všechno jedno k druhému. Myslím si, že být sám sebou znamená taky kriticky o všem myslet. Čili, jak říká apoštol Pavel, Bibli zkoumejte všecko, dobrého se držte. Nebo jak říká Ježíš, nebo to je lépe řečeno, jak vytýká svým žákům, proč sami od sebe neskoumáte, co je správné. Jako, že jo, jo? Čili prakticky s co největší pečlivostí vlastně zkoumat všecko a k tomu zkoumání využívat prakticky intuici, kritické myšlení, smysly, city, vědecké experimenty, prostě všechno v nejširším smyslu, jako no. Nenechat se zmanipulovat, tak nějak, jako no. A proč si myslíš, že někdy prostě máme my jako lidi v těhle, v tomhle vtělení tendenci teda věřit víc v ostatním, než vlastní zkušenosti, než vlastnímu zkoumání a vlastním prožitkům, že ta tendence je veliká, někdy to říkám někomu z mých blízkých, prostě proč si to sám na sobě, co ti to přináší, nebo jakou ti to přineslo zkušenost, a vidím, že ne vždycky se jakoby lidem do toho chce jako věřit sám sobě v tom, co jsem na sobě prožil a vyzkoumal, že jo. Jakoby bych viděl, zdá se mi, že prostě pro lidi je mnohdy jakoby snazší něco převzít, než si to sám vyzkoumat a vlastně zjistit. Tak to si myslí, že je to vlastně tak neatraktivní sám být jakoby tvůrcem těch svých poznatků a moudrosti z toho důvodu, že to je náročnější, že pohodlnější je to jenom převzít od nějaký autority. Já si myslím, že je to pohodlnější a rozhodně, jak například o tom mluví ten religionista, doktor Vojtíšek, jako, tak on rozděluje prakticky lidi na 6 stupňů, jestli dobře vzpomínám. Tam pro tuhle úvahu jsou nejdůležitější ty 3. Ty 3, to je převážná většina lidí, který prostě normálně se řídějí podle ostatních lidí, a to z toho důvodu, protože na základě momentálního svého vývoje navíc nemají, jakože jo. Potom, když už začnou pochybovat o něčem, tak se přesouvají do těch 4. No a to jsou prakticky lidi, kteří ovšem už právě pečlivě přemýšlejí, všecko pečlivě zkoumají, jakože jo. Potom 5, normálně ty už došli vlastně k vědomí jednoty veškerého bytí. On to tam Vojtíšek hezky vysvětluje, že k pravdivé skutečnosti se lze přibližovat z různých úhlů pohledu. Jako jo. Mohl bych to spodobňovat tu pravdu, čili zase jsme u toho Boha. Jo. Bůh jakožto pravda. Jako, že jo. Že když já na ten kopec té pravdy polezu ze severní strany, ty na něj polezeš z jižní strany a teď budeme oba na stejný úrovni, dejme tomu prostřed kopce. Tak já na severní stranu budu vidět a mít zkušenost úplně jinou, než ty, když budeš normálně koukat na jižní stranu a budeš mít zkušenost z jižní stranu. Zase je to to subjektivní vnímání. No a bude prakticky dobrý, ovšem mobilem obrazně řečeno přes ten kopec na sebe volat a říkat si, co vlastně vidíme, jaký máme zkušenosti a předávat si je. No. Tak asi bych to řekl. No. A čím to je, že teda ty říkáš, každý musí na svý úrovni, na který je, že jo? Jsi říkal ty 3, 4. No. Takže, když je někdo třeba na úrovni 3, tak jak se dostane na úroveň 4? Je to právě ta jeho touha po poznání, je to ten jeho osobnostní vývoj, který ho pustí jakoby dál v tom vývoji teda toho poznání? No, je to osobnostní vývoj, si myslím, jo? Protože normálně může začít pochybovat až normálně k tomu, jak si dozraje k tomu pochybování. Jako no. Za druhý se na nás ze všech stran, jak bych to řekl prakticky, no, ze všech stran se nám vnucují různé manipulace, které nás právě jaksi nepřímo směrují k tomu, aby jsme sobě nevěřili, aby jsme věřili spíš autoritám různých a takhle. Jako no. No, ono dnes manipuluje se s náma prostě, no. Dneska jsme jako svědky toho mnohdy, že když si někdo dovolí pochybovat o nějaký oficiální pravdě, no, tak je právě
dehonestován nebo označen nějakou nálepkou nepříjemnou. No. Takže to není ta cesta vývoje, to je spíš cesta to, že tě chce někdo držet spíš v nevědomosti. Ano. No právě to je to samé. Proto se v té manipulaci často mě napadají ty cejchy a svatozáře. Cejch je vlastně negativní nálepka člověka nebo skupiny nebo čehokoliv. A svatozář, jak se tomu manipulaci říká, je normálně zase pozitivní nálepka. Hmm. Ať člověka, skupiny nebo čehokoliv. A jak ty svatozáře, tak ty cejchy mají právě tendenci normálně vyřadit to kritické myšlení vlastně, jak bych to řekl prakticky, no vyřadit vlastně tu kritické myšlení, asi tak bych to měl říct, no. Hmm. A kdyby si měl říct, jaký jsou znaky teda třeba svobodný společnosti nebo svobodný nějaký skupiny, ať už je náboženská, filozofická, takže prostě určitě teda, když tam jsou nějaký ty, ať už právě znaky vedoucí k tomu, že tě vedou k poznání a rozvoji a naopak, tak mohl bys to třeba definovat nějak takhle? Všímal bys si právě toho, jestli tě vedou k vlastní zkušenosti a poznání, anebo jestli se tě teda snaží držet pod nějakou pokličkou v nějaký úrovni třeba nevědomosti? A jestli když vznášíš třeba nějakou kritickou otázku, tak jestli tě okřikujou, nebo jestli tě v tom podporujou? Já bych právě řekl, že ta manipulace je ve všem a docela se jí nelze úplně vyhnout. Je možno ji akorát omezit. Jako. Tak je krásná kniha, je to pro odborníky na duševní zdraví. Jmenuje se to Nenechte ze sebou manipulovat. Od psycholožky Nazare Aga, je to prý nějaká francouzka nebo tak. No a tam přímo říká, že na manipulaci je někdy nezbytný použít takzvanou kontramanipulaci. Jo? Čili já si nemyslím, že by ta manipulace byla špatná vždycky za všech okolností. To záleží právě na situaci, na úmyslu a na tom. Jakože jo. Čili prostě je dobrý tyhle věci studovat. Jako no. A není to lehký, je to dost normálně obtížný, ale myslím, že to stojí za to. No. Hmm. A zmiňoval jsi tu motivaci, že jo? Tak motivace je klíčová v našich životech, že jo? Kam směřujeme, za jakým účelem a podobně. Tak máš třeba shrnutý to téma motivace, třeba je něco, jak bys mohl říct, s jakou motivací ty žiješ? Můžeš to třeba takhle říct, jako pro inspiraci, k čemu jsi došel? Já si myslím, že ke každé činnosti musíme mít nějakou motivaci. No ne, že třeba v buddhismu jsme měli, že jsme to činili pro rozvoj a štěstí všech bytostí, jo? A takhle by se dalo vymyslet toho jakoby víc, jakoby dobrých motivací pro nějakou životní filozofii, která je přínosná pro nás i pro ostatní, víš? Tak právě mě jako zajímalo, jestli si i tady v tom tématu třeba k něčemu došel, jestli, nebo co jsou tvoje hodnoty, tvoje motivace? Myslím si, že to je moudrost, poznání. Jsem chtěl něco říct, jak jsi mluvil, jsem to zase zapomněl. Jako. Víc to naznačuj, protože já třeba... Já jako takhle normálně musím... Jaký jsou motivace? Pro mě je tou motivací, že mě to baví, je to můj koníček, prostě ta duchovní cesta asi takhle, jo, ale každý máme jinou motivaci nebo víc motivací, jako jo. Takže dá se říct, že... Seřadit normálně tyhle ty hodnoty, to není vůbec lehká věc, jako jo, protože těch hodnot je hodně. Teď se nám snaží ještě sugerovat hodnoty, o kterých jsme ani nevěděli, že můžou existovat prostřednictvím manipulace. Jako, jo. Takže to není lehký. A vím třeba, že normálně ten sovětský psychiatr Levy, kandidát věd v té jedné knize, co vyšla ještě za komunistů, tak normálně tam popisuje příběh jedné své kamarádky, taky to byla doktorka, psycholožka, kandidátka věd, tak si normálně ty motivy seřadila perfektně, jako jo, na sebou a měla je velmi rozumně sestavený. Jo? A když potom ale zkoumala sama sebe, jak prakticky normálně ve skutečnosti jedná, tak na druhé místo za zdravíčko se jí dostalo, aby byla hezká například. Jo? Takže to je právě normálně takový těžký tohleto. No.
Tak teď nám tady projíždějí cyklisti. No, dobrý den. No. Cyklisti na horských kolech, jako. No, dej nějaký nápad o těch, to je těžký tyhle ty motivy. Říkám, já si nejvíc vážím toho Sokratova výroku, vím, že nic nevím, akorát některé věci, že se mi zdají více pravděpodobný, některé méně pravděpodobný, ale není to lehký, jako no. Lidé mají nejrůznější prožitky, jo, z různých třeba změněných stavů vědomí. A nebo prostě, když se setkají se smrtí a podobně, jak bys přistupoval k těmhle zvláštním a nevšedním prožitkům, který třeba přesahují běžný prožívání tady toho světa, tak jak bys tomu doporučil přistupovat? Maximálně kritičností, jako velmi pečlivě to studovat a ne tomu nekriticky věřit. Protože například já si moc vážím normálně myšlenek doktora Norberta Fabiana Čapka, který založil po první světové válce tady v Unitáriu a on se považoval za racionálního mystika. Jako jo. A já bych viděl rozdíl mezi klasickým mystikem a racionálním mystikem v tom, že ten klasický mystik prostě věří své zkušenosti a snaží se podle ní jednat. Když to ten racionální mystik by měl mít odvahu a schopnost studovat vlastně i své prožitky, zkušenosti a podobně a přemýšlet, jestli podle nich jednat nebo ne. Se třeba říká, že nám dávají nápady nějaké ty dušičky z nějakých těch vyšších dimenzí, než je naše časoprostorová, čili konec konců mimozemšťani, jakože jo. A my nevíme, kdo se na nás napojí, jo. Jestli je to skutečně nějaká hodně vyspělá dušička, nebo nějaká méně vyspělá, která si z nás tady dělá akorát legraci, jakože jo. Čili hezky to vysvětluje profesor Grof, je to myslím v knize Holotropní vědomí, kde návštěvy ufonů létajících talířů, čili a mimozemšťanů, jako jeden z modelů vysvětluje, že tyhle ty kontakty s těmahle bytostma by se mohly jevit nám v naší časoprostorové dimenzi v podobě představ nebo myšlenek, jako rozumíš, jo? Takže taky by nám byly naprosto nechápatelný tyhle ty mimozemšťani nebo ty andělé, jak se jim někdy říká, jako zase na názvu nesejde, někdo tomu říká mimozemšťan, někdo anděl, jo. V Bibli taky jsou andělé, archanděle, cherubové, serafíni, jako jo, tam je těch andělů nebo tak víc taky například. Někdy se tam i ztotožňuje, že šel prakticky s Bohem a pak jiný text, když mluví o té samé situaci, jo, tak je tam, že šel s andělem zase. Jo. Teď ještě, co si myslel normálně pod slovem anděl, jako jo, protože tím andělem ono to znamená, jak jsem slyšel posel, jo, tak to mohl být taky normální člověk od někať, který ho přišel poučit, těžko vědět, jako že jo. Je podle tebe lidstvo v současnosti moudřejší než třeba lidstvo před 5000 lety nebo před 10 000? To je sporný, jako jestli jsou moudřejší, protože záleží zase na definici, v čem moudřejší. My jsme například někdy před 30 nebo 40 000 lety lovili mamuty, jako jo, tak normálně tenkrát ty lidi určitě neměli znalosti teoretické fyziky, matematiky, logiky a teda logiky bych si nebyl tak jistý, jo, protože jsem slyšel taky, že to říká jedna učebnice o logice, jo? Že ty naši prapředkové o logice neměli ani páru, ale přesto ve svém životě jednali naprosto logicky. Čili oni nějak intuičně prostě tu logiku aplikovali do praxe, že jo? Aniž by o to měli páru třeba, proč to dělají, nebo jak to funguje, jako, že jo? Já si myslím, že přesto, že neměli vůbec žádný znalosti, které máme my, tak zase my, kdybychom se dostali do jejich tehdejší situace, tak bychom tam pravděpodobně asi
asi dlouho nepřežili, protože kamenem nebo klackem bychom toho moc neulovili, na nejvyš nějakou žížalu, nějakého šneka, jo, nebo brouka, který by nestačil utéct, nebo podobně. Kamenem bychom se netrefili ani do králíka, jo, nebo do koroptve, nebo tak. Co se dá jíst v lese, nebo takhle, to bychom nevěděli, jo, tak to bychom měli docela problémy. Čili my máme znalosti, které se hodí třeba do této naší doby, do naší kultury, ale oni zase měli perfektní znalosti o tom, co potřebovali nezbytně pro svoje přežití, že jo? Čili to je rozdíl tohleto, no. Ale třeba překvapuje mě, když vidím, jak obrovský třeba kamenný monolity se někdy z nich stavělo prostě v naší historii, jo? Že dnešní technika třeba takovýhle ohromný monolity kamenný nedokáže zvednout a manipulovat s nima. A dřív se z toho stavily třeba obrovské stavby, jo? Tak třeba jak si vysvětluješ tohle, že ani dnešní technika se všemi našimi znalostmi a technickým vývojem, jak si ho tady představujeme a vnímáme, vlastně nedokáže ty věci, které se děly, evidentně se děly, protože ty stavby tady jsou, děly před nevíme jak dlouho, tisíce lety, tak jak si tohle vysvětluješ? No, těžko vědět, ale mně se zdá, že tohle byly normálně výtvory nějakých právě mimozemšťanů, protože třeba už v Řecku Homér jako mluví o bozích na Olympu, jakože jo, normálně i v Bibli prakticky, na začátku Bible, jo, tam je sice, že nás stvořil Bůh v překladech, ale v původních překladech tam není pojem Bůh, to znamená El, ale je tam pojem Elohim, to znamená bohové, taky jako to bylo v Řecku, že jo. Čili zase záleží na definici a na znalosti těch jazyků nebo podobně. Jinak já si myslím, že tohle byly výtvory právě nějakých těch mimozemšťanů. Například v Bibli, když, jak je Ezechielovo proroctví, myslím, tam to je, tak tam on měl nějaké vidění něčeho, ten Ezechiel, ten prorok, jako, a on se to snažil popsat, že vnímá nějaké kolo a nějaké kola uvnitř toho kola, jo, takhle to tam je nějak popsané, já si to nepamatuju takhle doslova samo sebou. Jo. A někdo se to snažil podle tohohle vysvětlení prostě namalovat a zjistil, že je to vlastně létající talíř ufon a ten chrám, že je vlastně nějaká garáž pro toho ufona, jako rozumíš, jo. Protože kdybych tam třeba normálně přistál vrtulníkem nebo raketou v tehdejší době mezi těma tehdy lidma zaostalejma z našeho teda úhlu pohledu, jo, jak by asi tohleto vysvětlili přistání vrtulníkem nebo raketou, jako, že jo. Ta vrtule se tam točí, jo, tam je všude loft, jako zajímavý, no. Ale nevím to samo sebou, jak to bylo, to nikdo neví a těžko si to můžeme uvěřit, že jo. Na to můžou být různé hypotézy, ale těžko se dobrat něčeho, co by bylo nějak aspoň vysoce pravděpodobný, nevím to jako, no. Zajímavý, že ty lítající talíře jsou s náma taky jakoby po ohromně dlouhou dobu, tu věc, přitom se s tím běžným životem jako nesetkáváme, ale jde vidět, že prostě to lidstvo má k těm lítajícím talířům nějaký vztah, viď? No, když to vidějí občas tisíce lidí, třeba profesor Grof popisuje v knize, myslím, že je to v té knize Holotropní vědomí, jestli se nepletu, tak normálně tam popisuje jako příklad dva takový případy. Jeden je případ, že letí nějaký to obrovský letadlo dopravní, jako jo, a teď souběžně s ním letí nějaký ten ufon, jako jo. Oni to vidí celá posádka a všichni, co v tom letadle byli, současně to zaregistroval radar na zemi, jo. Ale tělo to s nima dost dlouhou dobu, jako jo. Snad 10 minut nebo tak nějak, jako jo. No, potom normálně, když to prošlo celým světem v novinách a takhle, že jo, tak naléhali prakticky zřejmě asi na toho operátora u toho radaru, který to potom odvolal, jo. Ovšem samo sebou, když budu dělat operátora a oni mě tam pohrozejí, že když to neodvolám, tak se nejspíš dostanu na psychiatrii jako schizofrenik, jako, jo. A
přijdu o práci, tak si asi každý rozmyslí, aby něco takového povídal veřejně potom, jako, že jo. A nebo je tam i ta tendence té psychiky, že když se setkám s něčím, co není obvyklý a nedokážu to vysvětlit, tak ta psychika to má tendenci zahladit přece, no, vymazat. Ano. Takže on to ten člověk mohl prožít, mohl si tím být jistý a mohl uplynout týden a řekl si, no vlastně jsem se asi splet a může to jakoby ta psychika chtít i sama jakoby. No to se dělají i při pokusy s lidma případně, že jeden člověk, s kterým dělají experiment a teď je tam třeba 10 nebo 20 lidí, kteří ale spolupracují s těma výzkumníkama, jo, a teď začnou všichni tvrdit nějakou na první pohled blbost, tak ten člověk, který je tam jedinej a má jiný názor, tak pochybuje právě sám o sobě, nevěří sám sobě vlastním prožitkům. A myslí, jestli náhodou sám se nepletu, když tady všichni vidějí všechno něco jinak, jakože jo. No. Takže u takového radarového operátora to musí být dost takový dilema, takováhle otázka. No. Potom tam ještě popisují prakticky případ ty rodiny, teda Grof to popisuje takhle, a na tomhle případu spolupracovalo spousta nejrůznějších odborníků, včetně hypnologů, kteří je vraceli prakticky hypnózou do toho prožitku zpátky, jako, jo. A to bylo asi přes 500 stovka snad různých vědátorů, různých oborů to studovala. No a došli k závěru, že ty prožitky byly u celé té rodiny prakticky souběžný. Jo? Oni neříkají, že to byla skutečnost, jo? Protože oni mohli zkoumat jenom prožitky těch lidí. Jo? Ale zajímavý, když prostě normálně skupina, celá rodina vlastně vnímá jedno a to samé. Jako, že jo? No. No, hodně zajímavé úvahy. Vzdělání při člověku nectném je toliko jako šperk v rypáku svině, řekl údajně Jan Amos Komenský. Jak si vysvětluje, že v dnešní době se tolik zapomíná na etiku a při dosahování vzdělání už etika nehraje prakticky žádnou roli? No, protože etika normálně sama o sobě je velice spornou věcí, jako, že jo. Ono ji nelze objektivně dokázat, že jo, kdežto věda, klasická věda, ta může zkoumat jenom to, co se prostě lze objektivně dokázat, jo, a co ovšem subjektivní prožitky a zkušenosti jako láska, jo, nebo podobně, to se objektivně nedá dokázat. Když dobrá maminka miluje své dítě, tak těžko může dokázat, co to ta láska, ten pocit těžko může objektivně dokázat, jako, že jo. Čili to je dost sporná věc, jako no. No a nedávno a on toho, vlastně, kde kdo zneužije, taky právě, protože oni nemůžou připustit, aby byli normálně lidi etický. Teď si představ, kdyby se normálně, no to ještě mě vlastně napadlo, protože když nějak kolem 68. nebo tak ještě v Americe se používala droga extáze v manželských poradnách, jako jo. To ono to navozuje lásku totiž, jo. Samo sebou byla to droga, kterou vyrobila fabrika a nikdo to nevyráběl někde ve sklepě na koleně, jo, protože ta droga musí být chemicky čistá ze všem všude, jako aby to mělo pozitivní následky, jo. No ale prý to vytváří právě lásku ke všemu, k lidem, ke zvířatům, ke všemu. Docela i když to použili pro zvířata, tak u těch zvířat se projevila láska prej, jo. Docela chobotnici tam docela mluvěj, jako jo. No a teď si představ, kdyby se normálně všichni lidi měli rádi, kdyby jim nikdo nešel do války, jako jo. On tam docela píše, profesor Grof, že politikové se prej toho zděsili a zakázali to, jako prej. No nedávno vlastně se tady v Praze jakoby střílelo na té univerzitě, že jo? Jakoby, že z filozofický něco jsem o tom zaslech, ale nevím o tom nic. Jakoby jako nějaký kluk měl nějakou velkou zbraň a střílel na lidi a vlastně vystala taková otázka, jsme s Jarmilkou právě mluvili, jak někdo, kdo studuje jako filozofii, to znamená lásku k moudrosti. Rozumíš, studuju lásku k moudrosti, tudíž vyznávám lásku k moudrosti.
Tudíž by se dalo říct, že to právě stojí hodně na etice a otevřeném srdci a k poznání a úctě k životu a podobně. No. Tak a tenhle člověk třeba veme jako zbraň a vystřílí tam prostě každýho, koho vidí, tak jsme si říkali, že to je jako takový jako protimluv, proti, že to nedává smysl, jestli ten člověk prostě zaměřoval nějaký roky svého života pozornost ku poznání a lásce k moudrosti, tak je zvláštní, že to třeba vyústilo v takovýhle čin, tak jak by si to vysvětloval? No, já tu událost neznám, já to znám jedině takhle občas do slechu, takže o tom téměř nic nevím, ale asi prostě se dostal do nějaký psychického, do nějaký asi psychický nemoce nebo něčeho takového asi, no, těžko vědět. No. Teda... Taky záleží, co se na té filozofii učili, jako, že jo. Protože do filozofie může zahrnout úplně všecko, jako například i ta filozofie té džňána jógy vlastně, to je normálně filozofie, která se zabývá poznáním a sebepoznáním v nejširším smyslu, ta se zajímá o všechno, co je pravdivý, moudrý, poučný, no ale někdo třeba může se zajímat enormně pod o to, jak prostě druhýho oblbnout, podrazit, přeprat, jo, nebo podobně. To je taky filozofie, když s tou etikou to nemá moc společného samo sebou, no. Když lásku k bližnímu uznávám, jo, třeba to zlatý pravidlo, nedělej druhým, co nechceš, aby tě dělali oni, nebo dělej lidem to, co chceš, aby oni dělali tobě. Ale i to se zase normálně týká psychicky zdravých lidí a ne nějakého magora, který prostě tam jde postřílet lidi. Kdybych si podle řídil toho magora a střílel tady, tak to asi nebude to pravý, když bych jednal taky podle toho zlatého pravidla, jakože jo. Dobrá. No nedávno si mě překvapil vlastně takovým dotazem ohledně toho, když by měl vlak srazit, jo. Jestli to chceš říct. Ale. Jo, klidně, no. To je uvedeno v jedné knize filozofické právě a je to na téma, jak je to složitý s tou etikou, jakože jo. Ale zase i s tou subjektivitou vnímání. Taky. Tak to pak rozeberem, tak to můžeš říct. No, takhle, tam je popsáno prostě jako takový zajímavý teoretický model, že jsou dva tunely, a dvě koleje, jako, jo. Ten tunel je poměrně úzký, jako, že jo. A tam v jednom tom tunelu pracuje, dejme tomu něco přes stovku lidí, jako, že jo. Teď normálně v tom druhém tunelu tam pracují jenom tři lidi. A já jsem teď venku před těma tunelama, tam je vyhybka a tu vyhybku můžu přehodit buď na ten levej tunel, kde je více jak stovka lidí, nebo na ten pravej tunel, kde je prakticky jenom tři lidi. A teď vidím z začátky se žene utrhlej vagón prakticky a uhání prakticky normálně, ta vyhybka je přehozená normálně na ten tunel levej, kde je více jak stovka lidí. Jo? A teď jestli se mám rozhodnout, přehodit to doprava a vědomě zabít tři lidi, tím zachráním víc jak stovku lidí, jo? Nebo nechat ten vlak normálně jet, čili se nepřímo budu podílet na vraždě nebo zabití teda normálně asi tak stovky nebo lidí, jo? To taky není... To taky no ale není ty jsi tam řekl pak jednu zásadní věc. Normálně by se člověk přiklonil k tomu, že ať radši nechceme to, ale ať radši třeba by zahynuli ty tři, nežli sto. To je jasný, no, že jo? No, to je logická úvaha. Ale ano. Ty si tam vzal ten faktor a teď ty tři, to je tvoje nejbližší rodina. No. A těch sto je těch cizích. No. A tam vlastně jsme došli k tomu, že vlastně... Že je nejlepší to nechat na tu chvíli intuice, co mi intuice řekne v té nějaké rozhodné chvíli. To není moje myšlenka, to říká ten sovětský psychiatr Levy, kandidát vědní té své knize, tohle to jako jo. Ovšem nic asi, na tom se logicky asi těžko dá něco vyřešit, tohle to no. No tam jde jakoby poukázat na to, jestli dáš
přednost tomu objektivnímu faktu, etickému, naprosto jasnému, no, že radši, ať se děje to menší zlo, to no, znamená, ať by se v úvozovkách obětovali ty tři lidi, to by bylo menší zlo z hlediska objektivity, ale z hlediska subjektivity našeho vlastního prožívání jsou ty tři, který jsou naše nejbližší rodina, z hlediska naší subjektivity, jsou pro nás důležitější. No. A to poukazuje na tady tu věc objektivita versus subjektivita. A to poukazuje z mýho pohledu i na to, že vlastně my z principu nemůžeme věřit nějakým autoritám, protože oni můžou mít osobní zájem na něčem. No. A dokáže to naprosto ohnout jejich činy, jejich rozhodování, jejich to, co třeba říkají a dělají. A tady z toho úhlu pohledu díky tomuhle přirovnání jde pochopit, jak vlastně můžou činit například politici nebo nějaký vůdci, když jde i o jejich osobní zájmy, no, že to pro ně může být natolik velká motivace, že ohnou všechny obecné etické principy, přehlídnou je, vykašlou se na ně, lidově řečeno, a upřednostněj třeba ten svůj subjektivní zájem. Tak tady to je takový hezký, jako představit si, před jakýma otázkama oni třeba stojí, jak je tady to jakoby vlastně těžký někdy se rozhodnout mezi tím obecným blahem. Jsou komáři. No, je jich tady hodně. Takže to mi přijde. Znervozně, jako. Jo, hezký příklad. Ale jako, normálně ještě mě napad jako kniha od Morise, jmenuje se, jsou to dva díly, co nesmíte vědět, jo. Tam třeba říkají takovou úvahu, nevím, kde to vzali nebo tak, protože na Zemi jsme přelidněni, jo. Takže postupně nechají vymřít několik miliard lidí, aby zbyla asi tak 1 miliarda, to jim bude stačit, když je budou mít jako otroky, rozumíš, jo? Aby na ně někdo dělal, na ty nejbohatší bankéře, nebo kdo to je. Jo? No a prakticky v rámci ekologie, že nechají tam ty lidi prakticky normálně umřít. Hmm. A už mi tady rušejí ty komáři pořádně a začíná mě bej zima teda. Tak dáme poslední dotaz a pomalu se rozloučíme. Tak jestli bys mohl popsat nějaké zajímavé zkušenosti s hypnózou, jestli si myslíš, že má svoji sílu, anebo je to jenom spíš taková nějaká povrchní věc, jestli máš třeba nějaký zajímavý příklad té hypnózy. Ale jo, jsou zajímavý docela. Ten sovětský psychiatr Levy, kandidát věd, který je specialista na léčbu hypnózou a autogenním tréninkem lékařským, tak nazval jednu knihu, ta kniha se jmenuje Umění sebevlády, tak jedna kapitola se jmenuje Realita jakožto hypnotizér. Jako, jo? Čili tohle rozhodně funguje, jako, no, protože když třeba člověku v nejhlubší hypnóze sugeruju, že třeba za chvíli tady zmizí, prostě ho neuvidím, on teda nezmizí, ale on ho neuvidí, jako, že jo, tak prostě z mýho pohledu najednou tady bude prázdná lavička, jako, jo, ty tam samo sebou budeš, jo? Ale já tě vůbec nebudu vnímat, jako, rozumíš, jo, čili. Takže je to vlastně, se to dá snadno vysvětlit, že mozek filtruje všechno, co vidíme, vnímáme, prožíváme, a vlastně ty tomu mozku dokážeš dát program, impuls, že si třeba odfiltruje nějakou osobu, no, nebo nějaký jev, ano, a prostě to neuvidí. Takže vlastně je dobrý si taky uvědomit, že všechno, co vidíme, vnímáme, prožíváme, je de facto to, co nám náš třeba mozek, naše prožívání jakoby lidský umožňuje vidět a slyšet a prožívat. No. A to může být různýma vlivama ovlivňovaný. To je velice taky zajímavá úvaha, že nevidíme svět, ale vidíme obraz v naší mysli, který je nám umožněn vidět. No, jinak já bych to ukončil, protože jednak mě je zima, kde se mi přemýšlí, a za druhý mě tady otravujou komáři. Tak bych to jako ukončil. Moc děkuju všem tady, co na nás koukali, teda za pozornost. Mě ruší teda, když mě tady mají oblejzat nějaký komáři nebo podobně. Jo. Tak přátelé, děkujeme. Krásný den a krásný večer přejeme. Mějte se hezky. Díky za pozornost. Ahoj. Jo, jo.